Takže ahoj lidi, jsem váš Keříček a dneska si zahrajeme rankedy v Brawl Stars, tak uvidíme kam až to sama. Už jsem dal pár her, jak můžete vidět, ale teď jdeme teda zkusit dát minimálně gold a uvidíme, jak nám to půjde lidi. Můj nejvyšší rank byl Diamond. Na táku bych si asi osobně vzal nejlíp Korelice. Jakož si myslím, že to bude dobrý nápad, tak uvidíme, jak to půjde. Tak jdeme na to. Uvidíme, jak to půjde. Půjdu sem do keře. Zkusíme. Ajajaj, to se mi nepovedlo moc lidi. To je má třeba... Doufám, že jsem to zvládnu. No, mě ještě stihnu zabít. Ale nevadí, ale to ještě dotáhneme. Vážně jsem to hodil na toho bota. Nebo to nevadí, dalšího jsem snad povedal. Jdeme na to. Tak můžeme jít na to lidi, takže to je jiná mapa a na tuto mapu bych asi vzal. Dobře, zkusíme šalnou, jak nám radí teammate. Uvidíme, jestli jsem poradil dobře, snad ano. Jdeme na to. Tak já půjdu do SMK. Do pytle lidí, tak to jsme nezvládli úplně. No co, až jdeme je rašnout. Jasně, že tam byl. Dobře teammate. Tak já jdu na to. Zkusíme moje skvělé. Zašele. Ty to musel zničit. On skočí, to je jasný. Aha, já mu to pokazal teammate. Já jsem si to ultinu. Do pytle lidi, proč? Když hru se, tak mi to dá, ale když hru jako na kameru, tak mi to nedá. Chválí. Teď jsou si fakt jako tryhard. Tak uvidíme, jak to půjde. Dobře, beru poka. Teď to jsou boti, takže jestli to prohrou, potřeba by se třeba vzali Colta, aby byl hodně dobrý. Ok, Barsonsku. On Titan si může vzít, ok, Bebina, ok, Jean, dobře. Uvidíme, jak to půjde, jestli s tím budou dobří. A poka tady je dost OP. A on má ikonu poka. Jdeme na to. Hrajte mi ta dobrý. Hrajeme si maskem, jej. Vážně ty mi to šlo na boťáky. To mi děláte srandu, ne? Je to nebo komendovat, ale říkám, že on umřel na boťáky, já se takhle neumřu. To je prostě od schválnosti. Co dělal týpek? Prosím týme, už můžu mít za ty boťáky. Já vím, že na ně taky někdo umřu, ale já jsem se dělám jednou. Pro jistotu, aby neumřel.
Bez mě by ho ten teď Musk nezabil. Tam. Lidko, teď takhle zabiju. Takhle. Aha, já myslím, že mám míň. Nevadí. Ajajaj, týme, teď neumřete. Prosím. Jestli umřou, budu hodně naštvaný. Dobrý, moje štěstí. Tady bychom měli mít Salvador lidi. Ano, ranked. Tak se jdeme otevřít. Se nám padne něco dobrýho. Zkusíme. Ano, play recona. Ne, jsem nová, ale ještě nepadla. Nevím, kde je teda, ale tak. Tady je, no. To není nová. Tak nevadí lidi, jdeme další hru, třeba se vyhrajeme, uvidíme. Na tuto mapu si asi osobně vezmu papír. Jo lidi, jestli byste chtěli, abych hrál s někým jiným, tak semka dejte 5 lajků a já znám s někým hru. Takže uvidíme, jo. Když na tomto video dáte 3 lajky, to měním. 3 lajky. Tak s někým natočím video. Taky papíra. Já se bavím, že tamhle týpek do pytle lidi, to jsem se měl brát papír. Zase, proč říkám papír, když je to paper? Prostě se mi to líp líbí, je to jako víc počeštilý. Tak to je Lucky týpek. To je, že bych já byl ten nejhorší z týmu. Ale to jsme všichni tak nějak stejný. Jak to, že ta jejich Piperka tak chytuje, ale já za Piperku úplně tryhard. Já jdu zkusit tryhard mod. Škoda, nevadí, ale zabil jsem ho. To je to důležité. Co je za aim? Lidi, já to kašlu. Takže když dáte 3 lajky, jak se natáčím video. Uvidím s kým. Tak jdeme další hru. Tak tuto mapu bych si asi osobně vzal nejlépe Kita. Když jsem si měl Star Powerku. Dobrý. Já jsem si zase změnil ten gadget, že jo. Já jsem se jen koukal, co to dělal, já jsem ho nikdy nepoužil. A jsem ho mám změnil. No do pytle. To jsme v háji. Tak snad to vyjde. Do pytle. A mám v týmu legendára, že ten snad byl nějaký trochu zkušený. Do pytle lidi, promiňte, že jsem to nemluvila, jsem se hodně soustředil. Tak, jdeme to zabrat lidi za mě. Lidi takhle zkusíme zabít. Teď ten dostal hodně. Teď dáme bum, bum. Tak, koukejte. Tak, vyhráli jsme to, super. Tak lidi,
Zkusíme jít do bronzu 3. Uvidíme, jak to bude. Já se vám ozvu, až budu blízko, ano, takže tady dáme menší střih.